Jedna strana. Ale. Nějaká uchylá. Jedna slova máš, no? A na prostě mám třeba nějaké diamant. Prostě ne. Jako, jak se řekne? Zlato, když mám prostě nějaký vole, prostě diamant, no, je to prostě úžasný, vole, lesnoucí se. Mám úplně úžasný. Máš tam prstínek. Je tam ten prstínek? Je to prostě Elegantní. když je to strašně moc Krásný. není to levný, ale je to Drahý prstínek. jedno slovo ty Drahý diamant. jedno slovo. Jedno slovo levný a Drahá. a jedno slovo Prst. věc. Do piče věc. Prstínek. Ty vole, když je levný a Drahý. Tak no tak mám na ruce třeba nějaký